Tak právě se nacházím na olympijském stadioně v nizozemském Amsterdamu a tenhle stadion byl postaven pro olympijské hry v roce 1928 a vznikla tady první myšlenka olympijského ohně, který splál poprvé na támhleté věži a zároveň se tady uskutečňuje do dneška spoustu sportovních klání, od ploché dráhy po pozemní hokej. Stadion využíval i Ajax, dokud nebyla postavená nová aréna. A taky tady bývá například rychlobruslení. Takže nádherný olympijský stadion v Amsterdamu. A já tady mám pro vás ještě další věc, protože 6. prosince se koná NLP Vánoční večírek a můžete na mých stránkách si všimnout letáku. Přičemž chci nabídnout, kdo si koupí 4 lístky, první 4 lístky a s mým odkazem si objedná lístky u Breeden SRO, tak tomu dám tady k těmto lístkům zdarma lístek na koncert Olgy Lounové, který se koná ve stejném datumu v O2 Univerzum v Praze pod názvem a teď mi to vypadlo. Já mám taky dojem, že to je setkání optimistů. Takže jestli chceš lístky na Olgu Lounovou, nebo se chceš zapojit a poznat osobní rozvoj v jeho trošku vyšším levelu a dozvědět se informace o sobě, které možná jsou ti hodně skryté, protože je tam zároveň hypnoshow, tak se registruj a podívej se na moje stránky, tam je plagát sdílený, vánoční večírek NLP, hypnoshow a tam je i telefonní číslo, kde se můžeš registrovat a jakmile se dozvím od Breeden SRO, že se registroval, protože to s ním mám domluvené, tak dostaneš lístek na Olgu a můžeš jít za optimistama. Tak se mějte a já tady zapaluju oheň. Moment. Já jsem si proto nachystal, ale možná i nenachystal důležitou věc, protože to video zakončit tak, že vezmu zapalovač a po pár letech tady zapálím olympijský oheň. Tak se mějte.